šestém kole druhé futsalové ligy se českolipští démoni střetli s Pískem. Na první gól čekali diváci do 10. minuty, kdy skóre otevřel českolipský Bejda. V zápětí sice odpověděl Štajr, ale Haviar s Bažantem zajistili domácím dvoubrankový náskok. Když se z kraje druhé půle prosadil z penalty Kaňkovský, vypadalo to, že si zbytek utkání démoni pohlídají. Jeho Češi ovšem nesložili zbraně, Nováček korigoval na 4-2 a zápas znovu nabyl na dramatičnosti. Po druhé se do třígolového vedení hostitele dostali zásluhou Soukupa, jenže ani tentokrát náskok neudrželi. Po dvou trefách Štajera a Nevosada svítil na ukazateli skóre stav 5-5. O vítězi duelu rozhodla pasáž mezi 33. a 36. minutou, kdy se dvakrát prosadil Bejda, čímž zkompletoval hat-trick a Haviar. Na konečných 8-6 upravil písecký Štajer. Tando, máte za sebou vítězné utkání s Pískem, jak bys zhodnotil tento duel? Chtěl bych to tak, jakože to bylo utkání průměrný druholigový úrovně, kdy jsme dokázali takovou silou toho, že jsme malinko zkušenější mančat vítězit. Vy jste v zápase vedli o 3 branky, o náskok jste nicméně přišli, čím to? Bohužel některý hráči tomu dneska nedali úplně všecko a měli po velkých fotbalech, takže to bylo trošičku znát a když soupeř byl pouze v 6 lidech, tak hrál kompaktně a jednoduše nikam se nehnal a měli docela dobrý futsalový kvality některý hráči od nich, takže dokázali řešit situaci futsalové a tím pádem dokázali využít toho, že jsme nebyli tak aktivní, jak jsme chtěli. Ty svůj utkání zaznamenal hat-trick, jak bys popsal všechny 3 své góly? V podstatě takový klasický moje góly, buď jsem na zadní tyči, nebo si narazím, přehodím dloubáčkem, to jsou věci, které dělám celé neustále a pořád to vychází, takže jsem rád, že to tam padá, když jsem už starší. Vy jste jako jediný mančaf druholigový stále bez porážky, jak bys zhodnotil úvod sezóny? Tak bohužel jsme se ještě nedokázali ani jednou sejít v kompletní sestavě. Dneska to vypadalo, že to tak bude, nicméně některý hráči po velkém fotbale byli zranění, Švýcko, takže jsme opět se nesešli úplně v té ideální sestavě a přesto dokážeme i kolikrát v té slepované sestavě uhrát i třeba těžké utkání a každý utkání je úplně jiný, protože ještě ani jednou jsme nehráli ve stejné sestavě. Poslední otázka, v dalším kole vás čekají Litoměřice, co očekáváš od tohoto soupeře? Tak už si myslím, že to bude jeden z kvalitnějších soupeřů, který hraje druhou ligu už delší dobu a pořád na špičce, takže si myslím, že tentokrát už nás to prověří, protože doposud snad výjima té Účka jsme neměli z těch soupeřů ty nejlepší.